Dělejte jeho, Oscar Kilo, Quebec Uniform, Uniform 9-0, dobrý den. A Budějovice Info, Quebec Uniform 9-0, finále dráhy 09, provoz po vzletu máme v dohledu a budeme plánovat výjezd po Bravo. Oscar Quebec, Uniform 9-0, potvrzují provoz úroveň výjezdě v dohledu, po vzletu a výjezd Bravo. Dráha 09, pro přistání volná, pořad 1, vítr momentálně, klid. 09 pro přistání volná, pořadí 1, víte klid, Quebec Uniform 9-0, díky. Bravo je, mámhle to jakoby u té bílé budovy jako. Tak, poslední kontrola. Tohle klapky, velký točky, všechno v pohodě. Ta dráha jak kráva. To je dráha kráva. Vidíš, ty tam větr nikdo nevidíš, viď? A bude až na konci, bo... Proti nám jako fouká trošku. Budějovice Info, Quebec Uniform 9-0 opustil 09 po Bravo a pokud by možné zaparkovat někam, kde můžeme to nechat přes noc. Pane, pokračujete přes Bravo, na křižovatce mírně doprava a pokračujete východním směrem a jak vidíte blikat salomáček, on vás tam umístí za letadelka, které tady parkuje do zítra. Děkuji, pojíždím po Bravo a pána vidím, Quebec Uniform 9-0. Budějovice Info, pane, přeju vám krásný večer a příjemný. Vám taky děkuji, hezký večer, madam, Quebec Uniform 9-0. Děkuji.